Zdravím vás z prostoru za jeho východní Moravy ve Zlíně, kde dnešním dnem zahajujeme výstavu k nedožitým narozeninám pana inženýra Jiřího Hanzelky. Na téhle expozici jsme pracovali necelý rok a jejím účelem je představit vám Jiřího Hanzelku nejenom jako slavného a významného, možná jednoho z nejvýznamnějších československých cestovatelů, ale především jako člověka. A součástí téhle výstavy měla být i expedice Z101, která v současné době měla poznávat a objevovat Afriku po 75 letech putování Hanzelky a Zikmunda. Ale protože je období covidu, nevyzpytatelného covidu, tak se součástí expedice a výstavy staly pouze přípravy za poslední rok. A tohle všechno bylo možné především díky vám, našim partnerům, protože jste při nás stáli i ve chvíli, kdy byl covid. Takže tahle výstava je vlastně z větší části pro vás a my vám za to děkujeme.